Rukavice Rostaing. Podívejte se na kvalitu rukavic rozír, pistáž, violet, kapusín. Jsou určeny ženám pro různé práce na zahradě. Vynikají především kvalitou a dobrou cenou. Rostaing je francouzská rodinná firma s tradicí od roku 1789. Dnes se řadí k největším světovým výrobcům ochranných rukavic. Ovládá všechny koncepční a výrobní technologie veškerých typů rukavic z nabídky pro oblasti zahrada, stavba, výroba.